Dobrý den, moje jméno je Kamil Matula a působím jako akademický pracovník na Ústavu informatiky, tady na Filozoficko-přírodovědecké fakultě v Opavě. A prostřednictvím tohoto videa bych vám rád možnosti studia na našem ústavu přiblížil. Náš ústav se dá charakterizovat asi jako takový rodinný ústav. Nemáme nějaké velké množství studentů, ale docela si na tom zakládáme, protože se takhle můžeme všem studentům individuálně věnovat. A to vlastně ve všech našich programech, které ke studiu nabízíme nebo ve kterých vyučujeme. Máme tady profesně orientovaný program Moderní informatika, který lze v současné době studovat ve specializaci informační a komunikační technologie. No a tento obor, tím, že je teda zaměřený profesně, tak studenti v něm vlastně mohou nebo budou absolvovat spoustu hodin nebo dost hodin praxe přímo v IT firmách, v IT společnostech, takže se přiblíží tomu, jak to funguje teda v praxi, potom v jejich budoucím zaměstnání. Jedná se teda o bakalářský program prezenční, kde mohou studenti skloubit jak vědomosti z informatiky, tak taky znalost cizího, respektive anglického jazyka, což jim potom otevírá daleko větší možnosti třeba i pro práci ve světě, cestování a třeba v práci ve velkých mezinárodních firmách už od začátku. Přijdou si na své i studenti, kteří by měli zájem se zabývat tou informatikou tak trošku více akademicky, řekněme, nebo vědecky. K tomu slouží jako takový start bakalářský program informatika. No a tento bakalářský program je teda akademicky orientovaný a lze zase studovat jak prezenčně, tak i kombinovaně. No a v rámci tohoto programu se zase studenti dále ve větší míře, řekněme, ponoří do těch teoretičtějších témat informatiky, seznámí se už tady se základy umělé inteligence, robotiky, neuronových sítí a podobně. Výhodou studia u nás je také to, že lze na něj navázat. V navázujícím magisterském studiu, to je potom v současné době program informatika a tento program teda hlouběji rozvíjí znalosti právě z oblasti, jako je umělá inteligence, ale také robotika, řekněme bioinformatika, výpočty inspirované přírodou a samozřejmě mnoho dalšího. Společně s Ústavem bohemistiky a knihovnictví také spolupracujeme na programu knihovnictví, a to jak bakalářské, tak i navazující magisterské formě. Náš ústav zajišťuje ve větší míře především specializaci informační studia v tom navazujícím stupni. No a tady tento program je také určitě důležitý i pro dnešní dobu, kde jednak počítačová, tak i informační gramotnost, jak to vidíme všude kolem nás, je nesmírně žádoucí a důležitá. Ve všech našich bakalářských programech, ať už se jedná o moderní informatiku, informatiku nebo informatiku angličtinu, je vlastně od přijímacích zkoušek upuštěno. Co se týče navazujících magisterských programů, tam je tedy jako přijímací zkouška pouze jakýsi motivační pohovor, nic, čeho by se museli studenti tedy obávat, pokud to myslí se studiem svého oboru v navazujícím stupni vážně. Naše studenty podporujeme i jinak. Například mohou u nás absolvovat během studia Cisco kurzy a získat tak vlastně Cisco certifikáty. A my je podporujeme nejenom tím, že mohou tím projít během studia u nás, ale také tím, že se ústav podílí na financování těch kurzů, takže studenti takhle mohou ušetřit i docela značnou částku. Dále je to také to propojení s praxí, kdy se snažíme studenty ve všech programech, ať už těch profesních nebo akademických, té praxi nějak přibližovat,
Takže pokud je to možné, tak s nimi vyjíždíme na exkurze do IT firem, kde si můžou teda prohlédnout, jak to funguje. Samozřejmě také zveme odborníky z IT firem přednášet k nám. Pořádáme každoročně několikadenní workshop, kde teda ty otěže výuky přebírají tady tihle odborníci a studenti tedy mají různé praktické i teoretické činnosti zaměřené na to, jak to chodí v praxi v té dané třeba IT firmě. V rámci programu Erasmus+ mohou studenti vyjet jednak do zemí, které jsou nám blíž a není tam až tak silná jazyková bariéra, jako je Slovensko nebo Polsko, ale máme taky smlouvy se školami třeba v Litvě, ve Španělsku nebo v Itálii. Veškeré informace o Ústavu informatiky, o programech, které jsou na něm vyučovány, najde na webových stránkách informatika-opava.cz nebo může sledovat profily Ústavu informatiky na Facebooku, Instagramu a Twitteru. A případně může napsat e-mail přímo naší paní sekretářce barbora.lindovská@ffsu.cz. Nebojte se jít do studia informatiky rovnýma nohama, protože má co nabídnout. Uplatnitelnost v informatice je široká a těch oblastí, kterým se můžete věnovat, je spousta. Od programování sítě, kyberbezpečnost, umělou inteligenci, ale také návrhy informačních systémů, návrhy aplikací, webů, neuronových sítí, anebo potom i té informatice ve vědě. Je to na vás, kterým směrem se vydáte, ale především studujte informatiku v Opavě.